Tak já vás zdravím, dneska už máme pátek a já jsem právě teďka tady zastavila, protože já to tady úplně miluju. Byla jsem v Otrokovicích a jedu do Halenkovic a projíždím Žlutavou. Je to tady úplně nádherný, tady se fakt zastavil čas, trošku jsem vám to chtěla natočit, ale svítí sluníčko, takže myslím si, že z toho nic nebude. A v dáli je mlha, takže myslím si, že fakt z toho asi nebude nic vidět. Ale tady jsou všude srnky, zvířátka, koně, krávy se tady pasou, stohy, sena, slámy, prostě všeho. Je to tady úplně fakt nádherný, připadám si úplně jak v jiném světě. A tohle je vždycky balzam na duši. Takže já si tady vždycky dávám takovou 10-minutovou přestávku, dám si banán, napiju se čaje a frčím zase dál. No, nebude opravdu nic vidět, ale nádherný. Tak já jsem musela vylézt auta, protože jinak by z toho vůbec nic nebylo. A je to škoda. Dáli mlha a jinak krásný jarní počasíčko i teploty. To je nádhera. Tady ty stohy. Musela nechat projet autoškolu. Koníci tady taky. Nemá chybu. No, není to nádherný. Nikdo. No a je tady nějaký kamenom. Ten to tady akorát ruší. Cesta je to hrozná. Musím jít opravdu fakt hodně pomalu. Hrozná, trnitá, krkolomná, ale je to zkratka, na to se počítá. Ale opravdu kus krásné české, moravské krajiny. Tak já už jsem přijela do Zlína. Ukazovala jsem vám typickou budovu. Já když vidím tady ty baráky, tak prostě Zlín, no. Tak, trčíme. Dneska máme nádherně, já jsem si vyslíkala svetr, už mě vedro. Tak, Jižní Svahy, moje poslední zastávka. Dávala jsem si svačinku, tady tu mňamku, rotičinku. Je, myslím si, že z Lidlu. Byla hrozně dobrá. Kakao, taková vydatná. Vydatná. Potom odbočte doprava. Sárinko, co jsi malovala? Hele. Má to smysl, přijďte odpad. To je jako taková záložka s pravítkem. Jo. Tak super. A ještě, to je pohádka. To, když si pustíš, napíšeš tam. Tady toho. Mm-hmm. www.tonda.obal.cz Tak na to mrknem, jo? To je strašně dobrá pohádka. Strašně dobrá pohádka. Tak až dneska uděláme úkoly a přečteme, tak si to pustíme, jo? Ne, a já si to pustím. No. Pohádky, vymalování. Já vím, ale na předpovinnosti, jo? Tak já už jsem doma. Já jsem ještě byla. Ve zdravé výživě, ve Zlíně, jak jsou Jižní Svahy, tak tam je zdravá výživa, jmenuje se to Biomarket u zeleného stromu. Jak tam jezdím pravidelně, tak nikdy mi to nevyšlo se tam stavit a teďka jsem měla chvilinku, byla jsem tam fakt jako asi 6 minut a pořídila jsem tam tady ty 3 věci, které vám ukážu. Už jsem pak neměla místo v mobilu, tak jsem vám to nemohla natočit. Ještě jsem byla v Albertě, protože jsem zahlídla, že tam mají brokolice v akci, takže to uděláme zítra jenom s rybou, protože nám děda chytl kapra. Už jsou tady holky. Tak to vám musím potom ukázat. Ahoj! Tak, nákup z Alberta byla velká rychlovka, takže mám tady dvě brokolice. To si uděláme zítra s tou rybou v tom novým hrnci, v tom parním. Jsem strašně zvědavá, jaký to bude, protože já to budu používat poprvé.
jablíčka, hodně jablíček, protože ty u nás prostě nesmí chybět a holky to jedí ve velkým, takže ty u nás pořád chybí, pořád je kupujem. Vzala jsem takhle aspoň 4 hrušky. Tady nějaký bio pepř, černý celý. Vitana bio, to jsem ještě neviděla, takže jsem to vzala. No a co je průšvih, tak jsou tablety domičky, který máme teďka z DMK, tak ty se taky nerozpouští a jsem z nich fakt na nervy, takže jsem vzala tady ten Somat gel, tak doufám, že to bude lepší. Nevím, teďka někdo doporučoval, že gely jsou snad fakt jako nejlepší, no, nebo asi jak do, ale vzala jsem teda tentokrát tohle. Mlíko bez laktózy, polotučný, zase ať nemáme furt to samý. To nechám hlavně holkám na ráno, když si dělají vlastně takový ty kuličky s mlíkem s cornflakama. A potom tady jsou nějaký dobroty na snídani. Budeme to nějak mixovat. Špaldové kukuřičné lupinky. Ještě mám tady tu zdravou výživu. Tak tam jsem vzala koření na ryby od Grešíka. To jsem kdysi hodně často kupovala, Grešíka, nějaký bylinky koření. A dlouho jsem nic neměla a nemáme žádný koření na ryby, takže zítra hned vyzkoušíme, nebo ještě dneska možná ten kapr bude. Večer udělaný kurkumu, to teďka taky hodně přidávám do jídel, takže jsem si vzala takový větší balení. Ondráškovo koření. No a co jsem vzala opravdu na zkoušku, jsem zvědavá, jak toho kam poleze. Jsou tady ty těstoviny vřetena s červenou řepou, bezvéčné těstoviny, Green Apotheke. No, tak na to jsem moc vydává, jak to bude chutnout, protože holky mají rádi červenou řepu. Tak mi napadlo, že bychom mohli vyzkoušet i takový nějaký těstoviny. Tak, stály 50 korun, tak jsem zvědavá. 300 gramů. Sárinko, zbylo na tebe ještě něco? Jo, jen kus. Teda, ale to je pořádná buchta, to sníš? Jo, sním, dneska už trošku fakt trčí, no. Tak druhý den. Já budu mít 3 buchty. Ne, už vlastně třetí den, ne? Ne, já nevím, jak to. Nevysyp to, jo? Ne, ty necháš tatínkovi, ty jsi hodná. No to mi připomíná, jak ty z toho Kauflandu, já mám pocit, že to je stejně prostě jeden dodavatel a nabalí se to do víc pytlíků, dá se tomu jiný název, jiný obalej to. Nedosyp to. Co jsem vám ještě chtěla teda ukázat a možná i doporučit, je tady ta směs křupové mysli, kokos, čokoláda, celozrná, Crib Crop. A tohle to je značka, kterou koupíte, teď jsem měla říct v Lidlu, ale mají ji v Penny. A budu muset asi vyrazit do Penny, protože tohle to se tak strašně dobře jí. Třeba do mističky, do jogurtu, jenom tak, právě do té misičky na zobání, je to super. Samozřejmě nesmíte toho sníst moc, protože pořád je to prostě sladký. Toho cukru je tam kolem 20 gramů, 23 gramů, no prostě to tady ty směsi mívají. Ale je to teda hrozně dobrý. Fakt mi to strašně chutná, je tam i čokoláda, kokos a takový ty hrudky jsou fakt docela i velký. Přijde mi to fakt hrozně dobrý tohle. A myslím si, že to tam bylo. Já nevím, jestli jsem to vzala v akci za 40, ale mám pocit, že to bývá dražší. A musím říct, že tohleto z toho Alberta je taky teda výborný. A jsou to teda třešně. Ne, višně. Je to takový jako super kyselý. Takže holky si to teďka taky trošku nasypali do misky. No, no a tohleto má 17 gramů cukru na 100 gramů. A co jsem teda ještě chutnala z Penny, a tak je tady to jogurtový smoothie, jablko, hruška, banán, špenát. Koukám, že je tady napsaný kvalitu, garantuje Holandia, ale jako dobrý to bylo, no, no tak asi to splnilo svůj účel, takový jako dopolední osvěžení na dodání energie. A mám ještě v lednici variantu s červenou řepou. No a já jsem vlastně ještě dneska koupila u Alberta, ještě bio mrkvičku. Nejsou žičky. Sarinko, pořádně to nemáš? Pořádně? Čanko, rozmaš to, jo? A má to pěknou barvu, ten dressing. Jo? A i vevnitř? Všude.
všechno bude mést. Teďka jsem si dávala tu mrkev, jo. Biomrkev, řekla bych, že bude jako chutnější. Čekala jsem od toho, že bude opravdu třeba lepší než běžná mrkev, kterou kupuju. Ale bohužel ještě víc hnusná, je prostě totálně hnusná. Vůbec mi nechutná, jako není to teda karotka, ale i tak jsem si myslela, že to bude prostě úplně jiná chuť, no. Takže to je pro mě teda velký zklamání. Ach jo, tak už aby nám to rostlo všechno zase na zahrádce. Ahoj, my vám přejeme krásnou sobotu, opět jarní, venku je to fakt parádní. Máme dneska 19. března, včera při pátku už se toho moc nedalo říkat, protože holky měly plno zážitků z celého týdne, ze školky, ze školy, tady nám spravují, opět jezdí auta, tady nám spravují silnici a děje se nám to tady přímo skoro pod okny, jo. Takže se práší, pořád tady někdo jezdí, nemůžu fakt otevřít okna, protože toho prachu, to je šílený. Takže větráme většinou až pozdě odpoledne, až přestane se pracovat. No a takhle to potrvá ještě asi 2 měsíce, takže je to blázinec. Tak, my jsme se dneska pustili do úklidu, samozřejmě, protože je sobota. Prostě klasická sobota, co mám vám vykládat. A ještě budeme dneska třídit nějaké věci. Chtěla jsem po holkách, aby si přebrali boty, trička, mikiny, nějaké knížky, co bychom mohli věnovat dál. Jednak tady bude zase takový bazárek, kde pomáhám. Holky už mi budou taky letos pomáhat. A jednak bychom to mohli věnovat ještě nějakým rodinám, takže chci, aby tohleto jsme dneska tak nějak udělali, uvidíme, holky teďka zase se zavřely, hrajou si, Sárinka mi tady donesla knížičky, co prý už jsou pro mimina, prší jen celé je, a tady nějaký zvířátka další, život na statku, tak to už asi potřebovat fakt nebudeme, a holky mají knížek strašně moc. S Nerinkou jsme ráno četli, a vždycky se jí nechce, ale je to opravdu hrozně moc důležitý, prostě pravidelně i o tom víkendu číst aspoň těch 15-20 minut denně, jak mají vlastně v takovým tom plánu a to, co by měli dělat, že jo. A dneska, při sobotě. Včera jsme si vlastně udělali, nebo nachystali toho kapra, jak nám děda chytl, takže teď jsem ho dala do trouby, byl vlastně naložený přes noc a dělám k tomu jenom brokolici v tom parním hrnci. Dneska ho já teda zkouším poprvé, teďka už ho měl vyzkoušený přes týden, jak dopoledne vařil, protože měl odpolední, takže jsem zvědavá. Jsou to 2 brokolice. A jinak teda na rybu se moc těším. Fakt teďka ty ryby minulý týden jsme měli pstruhy, byly taky hrozně moc dobrý. Takže mi jdeme pokračovat, není čas ztrácet čas a ještě těch úkolů je dneska dost. No, tak takhle to dopadlo. Tady prý holky přetřídili boty, vytáhli teda skoro úplně všechno z botníku. Ten botník bych chtěla taky vytřít. A tady koukám, že i moje boty, no prostě všechno se vytáhlo. A prej tohle je akorát na vyhození nebo na vyhození. Jakože tady ty sárince nejsou. Já mám pocit, že tady ty adidasky ani skoro vůbec nenosila nebo neměla, protože jí strašně poskočila noha.
a už teda prý nejsou, že ji tlačí, jsou malý a potom ještě tady nějaký boty, co máme na ven, chci taky zkusit, jestli budou sárince, no na lince taky, myslím si, že skočila noha, ale ne tak jako té sárince, no ale uvidíme, tam jsem nachystala ty knížky, jako je vyřazovací košíček, no tak mám na to 14 dnů, než bude bazárek. No a sárinka má teda aktuálně velikost boty 34 v 5 letech. A Nelinka mám tuším 35, 36, něco už. Tak jako, a to Nelinka má teda 7,5. No, takže takhle je to u nás. No já mám 40, takže vypadá to, že mě fakt za chvilku doženou. Spousta z vás mi psalo, když jsme kupovali tu tašku pro prvňáčka, jak šla vlastně Nelinka do školy, tak byli jsme ve Štemberku v prodejně Top Gal a koupili jsme úplně všechno vlastně od nich. Pouzdro, já nevím, co tam všechno bylo, svačinový box, pití, tu flašku a se vším jsme teda strašně moc spokojení. Opravdu, maminky, který uvažujete nad nějakou značkou, aktovky, tak můžu doporučit opravdu značku Top Gal. Já si myslím, že ta taška za toho 3/4 roku, už to je to září, vypadá fakt pořád stejně. No a je prostě perfektní. Já si to nemůžu vynachválit. A co takhle sleduju, ty prvňáčky, nebo vlastně i děti, co nosí batohy tašky do školy, tak ten Top Gal je opravdu asi nejčastější. Vidím ho nejvíc a myslím si, že to je opravdu fakt kvalitní značka. A ty tašky jsou jednak i hrozně hezký. No a zeleninka, já mám pocit, že to bylo teda hrozně rychlý, 20-25 minut. No, takže super. A možná, že už jsem to, že už je to až moc udělaný, no. Tak bude trošičku víc udělaná. Já si myslím, že stejně holky to tak mají nejradši, než kdyby to bylo takový to, to, co zase já mám ráda, jo, že mi to křupé, tak tohle to zase mi určitě víc sní a uvítají holky. Tak a jdeme pokračovat. Tady máme trička. Toto jsou Nelinky, takže zase musím přebrat to, co už je třeba krátký, nebo to, co je škaredý, flekatý, tak úplně vyhodíme. Možná to ještě necháme na zahradu, no uvidíme, v jakém tohle stavu. A tady tepláky, nějaký legíny, rifle a podobně, všechno musím přetřídit. Tady je to takhle jako leda byla naházený, taky uklidit a prostě ty hadry. No, to ještě vlastně nejsou všechny šatičky, toto jsou šatičky, které můžou nosit do školy, většinou s dlouhým rukávem do školky, takže ty hlavní jsou ještě úplně někde jinde, takže to musíme taky udělat. No, dole jsou mikiny, nějaký košilky. A tohle to fakt potřebuju vlastně ji uklidit. Je to pořád dokola. A tady má skříň sárinka, nebo většinou není to jenom pro sárinku, ale jsou tady i nějaký bundy. A taky takhle lada byla naházený vždycky přes týden, takže toto potřebuju uklidit. A taky přebrat, protože něco už je zase sárince krátký. Tady jsou taky ještě nějaký mikiny, které už jsem dávala asi jako bokem, protože holkám to nějak nesedí, nebo už jsou malí, no prostě nejnosí, no. Tak. Tak původně jsem chtěla upít mrkvový dort, ale na to nemám všechny ingredience. Takže udělám mrkovou buchtu, protože té mrkve máme teďka dost. Takže mrkvičky, dvě vajíčka z kořice, sůl, jedlá soda, kytřicí prášek, olej, cukřík, hladká mouka. A ještě asi vanilkový extrakt. Takže zhruba takto. Mělo tam být 250 gramů cukru, já jsem dala asi 210, myslím si, že to fakt stačí. A recept vám uvedu dolů pod video, já mám tady nachystaný plech trošičku menší, než uvedeno v receptu, ale myslím si, že to vyjde úplně přesně. Aspoň teda myslím. Tohle se fakt strašně moc povedlo. Je takový hrozně nadýchaný, nic suchýho. A ten cukr, úplně dostačující.
žádných 250 gramů. Myslím, že by to bylo jako strašně mega přeslazený. A někdo by si nahoru dal třeba zakysanou smetanu nebo něco podobného, ale fakt to takhle stačí. Nespaří. Spatří. Spatří, ano. Co se teď asi stane? Koko vleze do přepravky, Koko olízne Honzovi tvář, Koko se pokusí utéct. Tak počkat. No, myslíš? To musíš ty vědět. Takže plněná kuřecí kapsa? Plněný kuřecí plátek, nebo tak nějak by se to mohlo jmenovat, co? Uvnitř je sýr, bylinky. Jo, je to tak. Kuřecí prsa plněná sýrem. A jdeme, nic jiného jsem nenašel. Francouzské bylinky. A sůl. A brambory. A to je super, že to všechno můžeš udělat v tom prvním hrnci. Všechno v jednom. I brambory, i to maso. Velikostně je to tak na hraně. No. Pro čtyři. Jako pro čtyři lidi je to... Jako ti, co se nepřežírají, tak je to dobrý. A jo, pro ty, co se nepřežírají, je to akorát tak. Já vám přeji krásný první jarní den, 21. března dneska máme a je to opravdu nádherně jarní. Kochám se, užívám si to, já jsem teďka tady na svatém kopečku u Olomouce a ještě jedu dál, takže vás jenom takhle rychle chci pozdravit, popřát moc hezký den a odpoledne určitě budeme mířit ven, já se na to strašně těším. A dneska máme teda pondělí a aktuálně teďka 11:30, 14 stupňů, krásných, úžasných, nefouká, úplně ideálka. Dneska nemám žádný oběd, takže udělám si asi nějaký míchaný vajíčka, který jsem dlouho neměla a docela ráda bych si je dala. Tak tohle je pro mě fakt opravdu velká nostalgie, protože přesně takhle se to jedlo kdysi u nás doma. Tak, jsi rád, Venku, že jo dneska? No, ahoj. Co tam, podívej se, no, budou jahodky možná, doufám. Podívej se, no jo. No to se dneska běhá, že při sluníčku. Miláčku, no. Řekni ahoj všem.